Během následujícího týdne nás čeká zasedání hned několika centrálních bank, včetně americké, japonské, britské a české. Tradičně bude investory nejvíce zajímat především zasedání Fedu. Zveřejněna budou čísla výrobního PMI v Číně. Zároveň by měly být obnoveny obchodní jednání mezi Spojenými státy a Čínou. Koncem týdne budou zveřejněna data z amerického trhu práce. Míra nezaměstnanosti by se měla vrátit zpět na 3,6%. Začátkem týdne budou v Japonsku zveřejněny maloobchodní prodeje za měsíc červen. V úterý bude zasedat japonská centrální banka. Její zasedání bude doprovázeno zveřejněním zajímavých makroekonomických dat z japonské ekonomiky. Ve Spojených státech bude zveřejněn tzv. PCE index, který sleduje americká centrální banka. Index vyjadřuje míru inflace, kterou Fed dlouhodobě cíluje ke 2%. Začátkem roku však zpomalil až na 1,6%, kde se pohybuje dnes a částečně stojí za spekulacemi, zda Fed ve středu sníží úrokové sazby. Začal by tak bojovat s nízkou inflací, podobně jako australská nebo novozélandská centrální banka. V Austrálii dokonce centrální banka snížila sazby již dvakrát. Ve středu brzy ráno budou v Austrálii zveřejněna data inflace. Ta od začátku roku znatelně zpomalila až na úroveň 1,3%. Australská centrální banka cíluje inflaci do rozpětí 2 až 3%. Aktuální čísla jsou tak výrazně pod cílem banky. Centrální banka po dvojitém snížení aktuálně drží úrokové sazby na úrovni 1% a podle analytiků do konce roku sníží sazby ještě jednou. Ve středu proběhne dlouho očekávané zasedání americké centrální banky. Trhy s jistotou očekávají snížení úrokových sazeb. Otázkou zůstává, o kolik banka sníží úrokové sazby, aby pomohla nižší inflaci a horšící se kondici ve světové ekonomice. S největší pravděpodobností budeme svědky snížení o 25 bazických bodů. Pokud však banka vnímá, že jsme na pokraji recese, je možné snížení i o 50 bazických bodů. Třetí možností je ponechání sazeb beze změny, to je však velmi nepravděpodobné. O kondici v druhé největší ekonomice napoví ve čtvrtek zveřejnění dat výrobního PMI z Číny. Index nákupních manažerů se po třech měsících vrátil zpět pod úroveň 50 bodů, kde by měl zůstat i za měsíc červenec. Čínská data jsou každý měsíc zveřejněna jako jedny z prvních a jsou investory sledována kvůli náznakům o potížích v domácí ekonomice. Zároveň by během následujícího týdne měly být znovu obnoveny obchodní jednání mezi Spojenými státy a Čínou. To by mělo pomoci k lepšímu sentimentu na finančních trzích. U zasedání centrálních bank zůstáváme i nadále. Konkrétně bude zasedat britská a česká centrální banka. Ani od jedné z bank se neočekává zásadní změna v měnové politice a sazby by tak měly zůstat beze změny. Česká národní banka však jako jedna z mála stihla v roce 2019 zvýšit úrokové sazby. Na čtvrtečním zasedání bude zároveň zveřejněna nová prognóza o výhledu pro sazby na další dva roky. Stavební PMI v Británii v červnu kleslo na nejnižší úrovně od roku 2009. Za propadem stojí politické a ekonomické nejistoty v zemi. Nová pracovní síla v sektoru klesá nejrychlejším tempem za posledních 10 let. To poukazuje na velmi malou šanci zotavení v sektoru. Nejnovější čísla budou zveřejněna v pátek a mohou ovlivnit vývoj na britské libře. Té se v druhé polovině minulého týdne podařilo zpevnit poté, co byl zvolen na post premiéra Boris Johnson. Týden uzavře již tradičně jako každý první pátek v měsíci zveřejnění dat z amerického trhu práce. Ten zůstává navzdory horšícímu se výhledu pro hospodářský růst na velmi silných úrovních. Míra nezaměstnanosti by měla klesnout zpět na 50-letá minima. Spolu s klesající inflací zpomalil také růst mezd až na úroveň 3,1%. Zveřejnění makroekonomických dat může způsobit nadprůměrnou volatilitu na dolarových párech a amerických akciových indexech. Další zveřejnění důležitých makroekonomických dat naleznete na stránkách bossainfo.cz v sekci makrokalendář. Ve Spojených státech aktuálně probíhá výsledková sezóna a jak jsme již zmínili v minulém dílu benchmarku, bude reportovat právě společnost Apple. Petře, kdy přesně bude reportovat společnost Apple své výsledky za druhý kvartál? Společnost Apple bude reportovat hospodářské výsledky za druhý kvartál 30. července ve 22:30 našeho středoevropského času. Mohl by si v rámci několika čísel přiblížit, jak aktuálně Apple hospodaří? Začněme tržní kapitalizací společnosti Apple, což je přibližně 1 bilion amerických dolarů, který odpovídá přibližně 20násobku ročních rozpočtů České republiky. Dá se říci, že Apple hospodaří s čistým příjmem 56 miliard amerických dolarů při tržbách 258 miliard amerických dolarů. Co se týká ziskovosti a valuace, firma hospodaří s čistou marží ve výši 20% a při současné PE 17,9, což se dá interpretovat tak, že pokud byste firmu koupili za její hodnotu na burze, splatí se tato investice při současné výši zisku za cirka 18 let.
Společnost je ze 60% vlastně na institucemi a podobně jako u Microsoftu má velmi nízký short float pod 1%. Cílovou cenu analytici vidí na hodnotě 211,2 dolarů za akci. Společnost Apple aktuálně zaměstnává na 132 tisíc lidí po celém světě a vyplácí dividendu ve výši 1,48% PA. Nutno podotknout, že společnost Apple má významný podíl v indexu Dow Jones, který ostatně velmi dobře známe, a také je důležité zmínit, že index Dow Jones má pouze 30 industriálních firm. Za necelé dva měsíce očekáváme již tradičně uvedení nového modelu iPhone. Víme nějaké nové informace právě k tomuto modelu? Zpravidla společnost Apple nehovoří o produktech, které ještě neuvedl na trh. Dle serveru Yahoo Finance se dodavatelská firma připravuje na výrobu 75 milionů komponentů pro iPhone, který by měl přijít na trh v září, a server uvádí zároveň, že do hry vstupuje Intel, který by měl iPhone dodat klíčovou 5G technologii. Tolik Petr Špirit o blížících se výsledcích za druhý kvartál společnosti Apple, na které se budeme těšit příští týden. Dobrý den. Z pohledu technické analýzy se dnes podíváme na minový pár USD Kanada. Dále si okomentujeme situaci na indexu S&P 500 a z komodit se zaměříme na ropu WTI a na zemní plyn. Měnový pár USD Kanada se dostal na nejnižší hodnoty za posledních 9 měsíců a začíná vytvářet rovnovážnou oblast na cenové úrovni předchozích důležitých supportů. Z výkly pohledu je patrná tvorba nižších swing high a překonání důležité swing low. Obě tyto informace by nás měly upozornit na aktuální prodejní tlak na měnovém páru USD Kanada. Na indexu S&P 500 lze očekávat zvýšenou volatilitu z důvodu probíhající výsledkové sezóny amerických firem. Dne 25.7.2019 se index stále drží nad cenovou hladinou 2950, kterou považuji za zásadní pro udržení longového náhledu. Aktuálně také prodáží na nová historická maxima. Indikátor volatility VIX se opět nachází na svých minimech a riziko korekce na nejznámějších indexech opět vzrostlo. Výsledky firem jsou vesměs pozitivní a vyjednávání USA s Čínou by mělo pokračovat. Ropa se pohybuje okolo férové ceny 57 dolarů za barel a vytváří dlouhotrvající formaci triangle. Poptávka po ropě klesá a respektuje pohyb nejbližšího futures kontraktu. Sezonalita je příznivější spíše pro pokles a co se týká COT indexu, ten není vyhrocen na žádnou stranu. Techniky COT i samotné chování ceny nám dává najevo, že je ropa na daných cenách spokojená. Nyní bych se rád zblízka podíval na zemní plyn, který prošel silným výprodejem a dostal se do zajímavého supportního pásma. Cena, na které se aktuálně plyn obchoduje, je dlouhodobě neudržitelná. Zemní plyn se v současné době obchoduje na hodnotě 2,2 a jak je z čistého grafu patrné, nacházíme se v déle trvajícím downtrendu. Trh reaguje na pattern skrytý gap a zároveň je to místo předešlého iniciačního pohybu směrem vzhůru. COT index jasně indikuje silný nákupní apetit, který obvykle vede k růstu samotné komodity. Commercials vnímají zemní plyn jako levnou komoditu. Velcí spekulanti se dostali blízko k předešlým extrémům a své shortové pozice začínají postupně likvidovat. Sezonalita je příznivější spíše pro pokles, ale vysoká volatilita je jasně patrná. Předpoklad možného budoucího růstu na zemním plynu podporuje i fakt, že poptávka po zemním plynu již delší dobu stagnuje nebo roste, ale cena komodity klesá.